Takže vážení přátelé, máme tady zase trošku adrenalinu. Jsme ve vanu na místním hradě a podívejte se na to, to je docela nářez, kde s Bobeškou stojíme. Docela se z toho bojíme, oba dva. Ano, děte. Je to super. Točím se tady jak hlub na báně, abych vám to ukázal kolem dokola. Město Van, jezero Van, tady se rozkládá. Tady se rozkládá samozřejmě město Van. Tady po té hlavní třídě jsme přijeli. Tady, jak vidíme, tu hlavní třídu, jak jsme po ní přijeli. No, superový zážitek, opět. Opět tam za těma horama, tam je Irán. Tam za tím jezerem, směrem tam je Česká republika, tam pojedeme. Takže se mějte hezky zatím a čágo bel. Ahoj, zdravíme. Ahoj. Čau.